Tak a začíná film. Možná to už teď vypadá dost divně, přesto chvilku vydržte. Tady jsou totiž vítáni úplně všichni, to slibuju. A přestože já sám teď působím jako reflexe, tak vězte, že tenhle film si žádnou reflexi nezaslouží. Je to komedie a jako taková navíc neškodná. Žádná ponaučení, žádné utváření názorů. Jinými slovy, čirá zábava. A kde jinde začít bavit, než zesměšňováním vznešené kultury. Zde tedy máme herce, který se bere tuze vážně. Jinými slovy, je nezaměstnaný, který ovšem jako zázrakem právě dostal práci. Velice svéráznou práci. Konečně se setkáváme. Já jsem ředitel. Jo, to já jsem ředitel. Plnou moc pro uzavření obchodu přenechávám panu Raunovi. Dobrý den, já jsem ředitel. Kristofere, máme trému? Ne. Ještě sfouknem tohle. To je smlouva o utajení. Vy říkáte, že jste někdy repliky nepsal? Proč smím-li se ptát? Je to sice kratičký a stručný text, No a? ale říká toho mnohem víc. Vážně? Já jsem doufal, že nebude říkat skoro nic. Opravdu skvostný text. Ty postihy možná působí drasticky. To je právničina. Hlavní je, abyste to udržel v tajnosti. Mám Především to v tajnosti. nesmíte prozradit. Ale na to jste zvyklí. Když na scéně někoho odbouchnete, taky hned divákům neřeknete, ne, to my jen hrajem. To nevím. Ku podivu právě takovýhle nebo podobný výrok pronáší nejeden antihrdina dramatika Gambinio. Jsem váš člověk. Prima. Prostě teď se hrajete ředitele firmy. Jo. Víte, trochu mi teče do bod. Náš skutečný ředitel není k mání a je třeba jednat rychle. Jo. Ty Islanďani dělají jako pominutý, ale Jo. nic ve zlým. Je to otázka chvilky a vzhledem k tomu je odměna tučná, zvlášť když teď nemáte do čeho píchnout. Podepíšete se mi? Já se vůbec nehodlám plahočit jen proto, abych se jen tak plahočil. Není to nic nezákonného. Ne, čertvem, zákon to je mi naprosto šuma fuk. Já jsem herec. Mým jediným zákonem je role a jediným soudcem je mi text. Soudcem. No, ať to tak daleko nedojde. Tak a je to. A tohle je vaše. Co to máte na čele? Mour. Ať už dělám cokoliv, vždycky přitom čerpám z Gambinio. To se vždycky vyplatí. Oběšený kocour? Jasně. Konkrétně monolog Kominíka z Města Komínu, znáte ho? Ne, ten neznám, určitě? znám jen kocoura v botách, ale to je... Přijíždím zdaleka a velmi nerad právě sem. Jo. Náš ředitel ale žádný mour na čele nemá. Dobře. Postavu často vystihuje daleko líp to, co nemá, než to, co má. Je přirozené, že divadlo většinou zcela naplno zazáří právě okolo bodu, kdy přestává. Vy mě znervozňujete, on už tam sedí. Držme se striktně našeho původního plánu. Jasně. Pak mi tedy dovolte, abych postavě vtisknul alespoň jistou lásku ke Gambínimu. Jasně. Na tom nesejde. Sfouknem to raz, dva. Ředitelem budete jen pár minut. A taky zámlky. Zámlky jsou alfa a omega, hlavně pro porozumění. Když na to přijde, nemusel by říkat vůbec nic? Hergot, musíte říkat, co tam stojí. Jinak to můžeme zabalit. Taky názor, Jen to, co tam stojí. jen to, co tam stojí. Konečně se setkáváme, já jsem ředitel. Tak, konečně jsme ho našli. Þá fann ég að loksins. Finnur. Þetta er Finnur. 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 No vittu loksins. Je forstjórin. Dobrý den. Konečně se setkáváme. Já jsem ředitel. Dobrý den, konečně se setkáváme, já jsem ředitel. Þá hittumst við loksins, það er ég sem er forstjórinn. Tak,
Oba pánové jsou samo sebou ředitelé, Já, báðir herrar eru svo ale ve dvou různých podnicích, to zdůrazňuju. En tveggja ólíkra fyrirtækja því vilja slá fast. Hversun í anskotunum tala Danir svona djöfull mikið? Það er ekki skrítið að þessi helvítis þjóð hafi verið í 200 ári algjöru andleri ánöð. Proč jsou Dánové tak otřesně ukecaný? Žádný div, že tahle země duchovně ustrnula před 200 rokama. Röfla og væla? Er þeir ekki síflissandi? Buď tlachají, nebo jsou plačtivě sentimentální a ve zbytku času se pitomně hyňají. Komum okkur á verki í Guðanabænum. Dostaneme se už pro boha živýho k věci, pane Raun? Ano. Drahý pane ředitel, Kæri forstjóri, a teď mluvím o našem řediteli. og ég tala til okkar litla forstjóra. Jsme rádi, že máme jen jednoho Við erum ředitele. bara glöði yfir höfuð að hafa forstjóra. Tím chci říct, Hvað vil ég segja? pan ředitel mě požádal, ať ho do jednání vůbec nezatahuju. Je to tak, pane řediteli? Hef ég skilið þau rétt? Nejdůležitější je cena. Verðið er jú það mikilvæga. A tady je schoda. Dohodli jsme se, že ano. Pane řediteli? Plnou moc pro uzavření obchodu přenechávám panu Raunovi. Pardon, jsem máličko zmaten. To asi ty zámlky. Nemohl byste to říct znovu a rychleji? Plnou moc pro uzavření obchodu dávám panu Raunovi. Já. Ég hef gefið fullt umboð og alla prókúru varandi þessi viðskipti til herra Raps. Jo, a když ředitel jednou rozhod, tak se můžeme klidně stavět na hlavu a stejně nic nezměníme. Og þegar forstjórinn hefur tekið svona ákvörð, Pan ředitel, to je zmatek, samý ředitel. Nebude lepší říkat tomu našemu dánský ředitel? Hergotné. Islandský, dánský, to jsou dvě strany jedné mince. 400 veselých let pod islandskou korunou. Podle mě to bylo naopak. No, jo, tak jsme to aspoň prožívali my tady. Ne. Zdejší ředitel se tedy loučí, musí se vrátit do Ameriky. þá Ano, verður forstjórinn hér að segja bless og fara heim til Ameríku. 12. při podpisu se musíte spokojit se mnou. To ale neznamená, že nám spolu Þú nebude verður að fajn. næja mig til undirskrift þannig 12. og það er ekki því að við getum ekki haft það huggulegt saman. Nei, þið slepp ekki svona billega helvítist. Tak Lacino se názvy podělaný dáni nezbaví. Þið getur gert þið bara blaður út í eitt. Helvítist, jöfusir fíblir. Na tlachání vás užije zasraný drábové. Þetta hvað hann þá segir? Að sá sem skiptir við sendisvein, hann skiptir ekki við neitt. Básně Edy nám naštěstí dali tato moudrá slova. Ten, kdo mluví s pohunkem, nemluví s nikým. Verið sælir! S Bohem. Ale Finure! Žádám, aby se mnou, až sem přijedeme toho 12. jednal osobně ředitel firmy, ne jeho pohunek. Hann getur bara drullað sér heim frá Ameríku þá vikuna, annars verður engin dill. Ég heyri frá lögfræðingnum. Ať sem kouká krucifix z té Ameriky přikvačit, nebo bude útrum. Pošlu sem našeho právníka. Naschle. Možná. Zdravím, konečně se setkáváme. Já jsem ředitel. Jo, díky. Sakra! Neměli vás vůbec vidět. To je katastrofa. Teď se to roznese do všech kanceláří a chodeb jako stepní požár. Samozřejmě poznali, že nejsem ředitel, ale klid. Tomu Finurovi to určitě nestihli říct. Toho se bojte, ne? Ale ne, o to nejde. Oni na vás zírali právě proto, že si fakt myslí, že jste ředitel. Ano. Postavu jsem stvárnil skvěle.
I když jste mi o ní popravdě řečeno skoro nic neprozradil, ale když se to dobře zahraje, na fyzické podobnosti záleží mnohem míň, než si laik myslí. Fyzická podobnost s ředitelem je úplně podružná. Protože ho nikdy neviděli. Nikdy ho neviděli? Ne. Tak tomu moc nerozumím. Kruci, kež bych nebyl takovej slaboch. Každá firma přece potřebuje ředitele, ale já to v sobě neměl. Já a ředitel. Takže, když jsme začali, byl jsem jako zaměstnanec. Ředitel makal na jiných firmách, bydlel v Americe a navíc na samotě. Já vím, je to divný. A trochu to smrdí. Vymyšlený ředitel, já to vím, Kristofere. Ale dokud nikdo netrval na setkání, šlo to jako po másle, až ten islandský mamlas. Oni vůbec nikomu nevěří. Divný. Ale podle nich byl divný i Gambini. Heleďte, říkal jsem, že jsem váš člověk. A to platí. A navíc nejen tak někdo, ale herec. A právě toho potřebujete, aby se vám nezbortil celý svět. Šlo by jen o týden. Hned napíšu smlouvu. Smlouvu? Žádná smlouva není Ale třeba. ano, to máme já přece rád. dohodu. Smlouvy sypu z rukávu. Je to alfa a omega. Ten obchod je budoucností firmy. Pokud se objeví sebemenší Já pochyby... určitě nesklamu. Umím zachytit v publiku sebemenší pochyby. Už od Roskyle ve 92. Když už jste tu, musíte se sejít se zaměstnanci. To je samozřejmé. Zraky publika patří k věci. Ano. Podepsal jste smlouvu o utajení. Kdyby něco, rozcupuju vás na kousíčky. Dost už s těma lejstrama. Heidi, tady je Raun. Svolej k sobě všech 6 stařešinů. No, chci vám někoho představit. A... Zas tak starý nejsou, ale zakládal jsem s nima firmu. Tady ho máme. Velkýho ředitele. Vyrval si z diáře týden, chce ho strávit se svým dánským týmem. Ve skutečnosti i proto, že je sám vlastně taky Dán. A navíc cítí, že svou malou filiálku sice úplně neopustil, ale přece jen zanedbával. To se dá pochopit. To se dá pochopit. To chápeme všichni a proto si teď asi máte o čem povídat. Tak já si teda půjdu po svých a, jak se říká, zmizím k sobě. Nějaké dotazy? Jak se jmenujete? Jak se jmenuju? Jo. Nikdo vám 10 let neřekl jinak než velký ředitel. Ale když teď spolu máme mluvit, tak pokud vím, pár děvčat jste poctili e-maily, tak jste je možná zdravil osobněji, pane. Ano. Rád bych zdůraznil, že je dílem náhody. Komu z vás jsem za ty roky potřeboval napsat? Rozhodně v tom nejsou osobní preference, to ne. A kruci, opatrnosti není nikdy dost. Jmenuje se Sven. Jo, Sven E. To aspoň stálo v mých e-mailech. Co znamená to E? vážně jsem to nikdy nenapsal? Ne. To vám to Raun nikdy neřekl? Celých 10 let? Nikdy? Tak to mě těší, že vám můžu říct, že svoje jméno nosím s radostí a s hrdostí. Eckers
Berg. Sven Eckersberg. A jak vás mám oslovovat, řediteli? Gorm chce vědět, jestli ti může říkat Svene. Gorm mi může říkat, jak se mu zlíbí. Klidně mi může říkat Kristofere, když bude chtít. Kristofere, proč, prosím tě? No, proč vlastně, že jo? Proč by mi tak pro Bůh měl říkat? Klidně mi říkejte Svene. Fajn, Svene. Tak já vám něco povím. Podzim na venkově bývá pěkně dusný. Gorme, nech toho. To byste měl vědět. A co? O podzimu. Gorme, nech toho. A já bych si zase myslel, že podzim je svěží. Tady se asi neshodneme, jak vidím. Ne, Gorme, ne! Už jsi skončil, co? V pohodě. To je dobrý. Už jsi skončil. Jo, kluci, omlouvám se. Všechno je nejlepší pořádku. Gorme, nech toho! To nebylo hezký, co? Asi se mu budeš muset omluvit. Já, že se mu mám omluvit? Zítra je technická porada. Technická porada. Raune, oni jsou do jednoho úplný mešuge. Já vím. O tom si musíme Jasně, promluvit. neutrální půda. Zavolám vám. Fajn. Třeba, když se moje postava jmenuje Sven, rád bych to věděl. Chci do toho vidět. Chápu. Jo, díky. Na jménech mi moc nezáleží. Moc nezáleží. Gorm je z vesnice a někdy ho posedne taková, jak to kruci nazvat, vesnická deprese. Je sice cáklej, ale vymyslel Brooker 5, klobouk dolů. Pro boha, to je co? Brooker 5? Naše vlajková loď, náš největší produkt. S Brookerem jsme začínali. Moje postava nemá ráda, když lidi bulí. Řvou nebo někoho mlátí. To jsem snad dal najevo. Dotkli se mé nedotknutelnosti, jde o autoritu. Trvám na vůdcovské roli. Jo. Srazím je na kolena. Na problémy s těma 6 si budete muset zvyknout. Vždyť jsou to firemní kreativci. Nevím, jak to po mentální stránce vypadá u herců. Asi podobně, ne? Vážně je to tak zlý? Já těch 6 miluju. I když bohové vědí, že mi dali pěkný záhul. Horší než v Roskyle ve 92. To být nemůže. A to jsem tehdy uklidnil aspoň abonenty. Netušil jsem, že tam mají divadlo. A oni ho taky nemají. Umělecky vzato. Děje se něco, co to děláte? To byl můj vzdálený a rmutný pohled. Do háje. Vždyť lidi úplně poděsíte. Jistě, funguje to. To se musí nechat. Ti stařešinové teda měli víc páry, než jsem čekal, takže... Poslyšte, technická porada to zní dost podloudně. Nemohli byste mi říct, co vyrábíte? Pro mě je důležitější, abych byl aspoň trochu v obraze. Jo. IT. IT? Ale to snad ne, to je naprosto neprůhledný. To nemám naději. V tom případě se hodí, že jste tak dobrý herec. Jste připraveni? Srazíte je na kolena. Budete vůdce. Jo. Platí? Jo, platí. To jsou věci. Musí to být děs, když se rozběhne tiskárna. Ale nestává se to tak často, jen asi 1000krát za den, co? Co dělá počasí na venkově?
Ne? Tak teda řekněme, že je tam dost lezavo, stejně jako jinde. To je nádhera. Nemůžeš najít svou kancelář? Myslel jsem, že kancelář bude přece jen jistější než chodby. Jistější? Jak jistější? No, aby mě lidi nemohli najít, protože tu bývám poměrně vzácně. Tak ty se s nima chceš setkat a já jim řekla, ať počkají. Řeknu jim to. Dík. Venku čeká Jukomsen. Nevím, jak se dozvěděl, že tu jsi, ale ví to. Jde o seznam vat na specifikaci požadavků k DB7. Bohužel nevypadá, že se mu od poslední stížnosti zlepšila nálada. Ne, nenecháme si Jokumsena až po technické poradě. Promiň, to byl takový náš ředitel, když tu ředitel nebyl. Začínáme vždycky s výhledem vedení. Do toho výhledu bych moc rád nahlédl. Četl jsem si ve staré deklaraci hodnot. V té staré... Aha. A vzhledem k ní jsou jisté technické i strategické kroky, abych tak řekl, dost nejasné, víte? Takže... Transakční hierarchie, proč ne? Pravidlo 80/20. Agilní vývoj. A to je jen cípeček nezbytných pojmů, kterými lze alespoň trochu přijatelně vymezit IT. Když jsou tak děsně nezbytný pojmy, mohl by nám pan ředitel objasnit třeba tu transakční hierarchii? 80/20? Já nevím, možná jsem zaspala, ale řekni, co to přesně je? Agilní vývoj, pokud si vzpomínám, v literatuře ho definují asi 8 různými způsoby. Jaká je vaše definice? Definovat nebo nadiktovat, toť otázka. Mezi definicí a diktátem je jen nepatrný rozdíl. Otázkou hlavně zůstává, jestli ředitel vůbec má chuť něco diktovat. Tak je to. Podle mě spíš otázka zní, jestli ředitel vůbec ví, co naše firma dělá. A podle mě ta otázka zní, jestli to vůbec víte vy. O tom nepochybujte. Vážně? To... Tak co teda? Co? Co tu děláme? Ano. Asi jste si nepřipravil referát. Tak co teda? Tak různě. Tak různě? Myslíte, jako v gleba... No takže... Například? My tady... Zdravíčko. Mám pro vás jedno sdělení praktické povahy. Co pak, Nele? Nemáš dneska den? Tak pojď. Takhle pěkně a do náruče. Tak, Raune, jaké pak sdělení praktické povahy? Jo. Z našeho výletu na Kulen definitivně sešlo. To snad ne. To se dalo čekat. Ale na Kulen jsme přece měli jet, protože jsme loni nejeli do Middelgrundu. Můžete někdo říct, že co... Já jsem... Ale... Buď ticho, Spencře. Lodyha, Spence. Liso, ten příkaz bohužel přichází z hora. A já s tím tentokrát nic nesvedu. Připouštím, že se zaměstnaneckýma výhodama to vypadá bledě, ale asi existuje důvod, který neznáme. Na otázku, proč nejedeme na Kulen, odpovídám, protože to řekl velký ředitel. Protože to řekl velký ředitel. Neslyšeli jsme to už? Proč nás 6 prostě nezbalí práva na brůkra? A i s Raunem nevezmeme kramle. Gorme, prosím tě, uklidni se. Hele, já si taky myslím, že s náma zacházejí děsně sprostě. Neříkali jsme všichni už 1000krát, že bez toho debilního velkého ředitele by šlo všechno mnohem snáz? Nekažme si dobrou náladu, za všechno můžu já a na to, jestli je velký ředitel přemrštěnej ranas, nemá cenu mrhat technickou poradou. Řekl bych, že slovo teď patří Svenovi.
Svene? Jo, dělej, Svene. Svene? Jo, Taky nás obvykle informují o číslech. jo. Na technické poradě se to většinou nedělá, ale jestli ses na ně díval, tak můžeš začít. Jo, jasně, že jsem se Jo. díval na čísla. Jak to vypadá s číslama? Jak? Na hovno. Tak to víte. Je to na hovno. Bída snouzí. Běs a hnus. Budeme muset uklidit. Vychr změn, naše čísla musí vypadat jinak. Docela jinak. A je to venku. Je to venku, prosím. Ale Mete. Ale vždyť si psala, že to vypadá dobře. Jo, Tak Mete psala, že to vypadá dobře? V tom případě vám musím sdělit, Mete, musím vás ujistit, že tomu tak není. Stojí to všechno za viliš. Mete. tak. A chudinka Mete zas bulí. Ale Mete. Jsou to jenom čísla. Jenom čísla. Nevypadá to růžově. Mám poslat Lisu a Spencera nebo Jokumsena? Hlavně ne Jokumsena, ten má podle všeho oprávněný nárok. Lisa je u nás advokátkou HR. A proč ne? Spencer chce něco říct. My už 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 si nenecháme. už si nenecháme líp tyhle Tyhle. prápot. Prosím tě, já to radši řeknu sama, když to pořádně neumíš. Pracovní podmínky, myslí pracovní podmínky. Pracovní podmínky jsou úplně žalostný a to samý platí o personální politice. Asi to nevíte, ale jinde operujou s takzvanýma zaměstnaneckýma výhodama. Napsala jsem vám seznam, tady je. Nemohla bys odejít? Jo. Za dveře. Jo. Takže vy máte asi nějaké kontakty s motorkáři. Jen naiva by si myslel, že infiltrovali jen mezi drobný živnostníky někde v Zapadákově. Z Hells Angels v zádech mají vaše požadavky poněkud jinou váhu. Zůstane to mezi náma. HR. Dánsky HR. Human Resources. Jasně. Jak dlouho jste byl v Americe, že už ani nevíte, co to je? Zjistím, jak se Human Resources řeknou anglicky. Jo. Mně to můžete říct? Co? Klidně to přiznejte. Právě jsem o tom mluvila s ostatníma a podle nás nejste důvěryhodnej. Stačí se podívat na vaši osobnost a hned je vidět, že vůbec nejste ten, za koho se vydáváte. Podle mě byste měl přiznat barvu. Opravdu to považujete za dobrý nápad? To nemyslíte vážně? Ne, že by v tom byl rozdíl, jste totiž ohromně průhlednej. Hlavně vaše repliky. Je to nevěrohodný, celý je to opravdu strašně mizerně zahraný. Nevěrohodný repliky. Jo, To je typický. A mizerně zahraný. Jako by to na scénu vůbec nepatřilo. Diváka to zasáhne tam, kde je mu to nejmíň po chuti. Co pak to nikdo netuší? Že pointa v dnešní komedie spočívá v odhalení komedie? Katastrofa už přece nastala. Teď přece jenom zbývá zjistit, co bude po katastrofě, kruci. Musí to být věrohodný. Věrohodný a přirozený, ano? Tak mi dejte ještě šanci, sakra. Všichni. jste nevěrohodný. Ne, nejsem. Ale jste. Ale nejsem. Ale jste. Ale nejsem. Netuším vůbec, kdo jste a co chcete, ale vím, co rozhodně nejste.
Tak mi krucifix řekněte, kdo nejsem. Buzna. Buzna? Jo, Buzna. Nejde jen o to, že jste se mi neohrabaně snažil nakukat, že jste homosexuál. Navíc předstíráte, že nemáte šajn o výpočetní technice. Řízení nebo lidských zdrojích. Hells Angels. Jasně, že to všechno máte v malíčku, jinak byste nebyl tam, kde jste dneska. Co? Ne. Ale proč jste si myslela, že jsem Buzna? Ve všech e-mailech, co jste psal, jste se ode mě pokoušel udržet odstup a šířit to měl i Raun. Ale jaký potěšení bych z toho měl? To já nevím, asi stejný, jako když se po odborné stránce tváříte jako totální idiot. Chcete vypadat zajímavě, nebo vás máme litovat, co já vím. No tak teď jste mě dostala. Jo. Tím, jak jste říkala, že předstírám, že vůbec nemám páru o IT. To bylo trochu naivní, to uznávám. Ale Buzna to já jsem. Jako člověk tak vůbec nepůsobíte. Ne, ale některý z nás to tak mají. Nedělám to proto, abych byl ve vašich očích zajímavý. Bohužel. Aha. Věřte mi, zadnice to bylo vždycky moje. A vysvětlení proto není. Ale jak říkám, radši teplajzník než suchar. Já bych měla jedno vysvětlení, proč jste dosud byl na chlapi. Ještě jste nepotkal tu pravou. Neutrální půda a to co nejdřív. Už nemůžu, tápu v temnotách. Nikde ani náznak vedení. Nebylo by to taková dřina, kdybych věděl, co jsem kdy napsal a řekl. Prej Buzna. Buzna? To jste mi říct mohl. Kruci Raune. Jasně. Ale Buzna je přeci jenom Lisin velký ředitel. Vy jste o velkým řediteli každému nakukal něco jiného? Já vás slyším. Řekl Slyším jste vás. každému o velkým Já řediteli té něco otázce jiného? rozumím. To vám úplně přeskočilo. Dělal to fajn atmosféru. Fajn atmosféru? Mysleli si, že takhle je víc jejich. A to taky byl, to určitě. A to IT. Nemám o tom ani šajn. Já bohužel taky ne. Jde vám to báječně. Myslíte? Jo! Vážně, překlepete ještě pár dní. Kristofere, radím vám. Co? Neberte to tak Jo. smrtelně vážně, no? To s tím srážením na kolena. Je to sice hezký, ale bez toho to půjde s nás. Přenechte práci divákům. Nebude to takový stres, víte? Přitakejte jo. Až za váma přijdou, jo. Není to velký umění, ale funguje to. Přitakat, jo. Jo. Ale to je divadelní improvizace do háje. Cože? To je divadelní improvizace. To je, když nějakýho troubu napadne vyřítice ven v ženských hadrech a my si všichni máme myslet, kdo ví, jaká to není nádhera. Jo? Gambini se nikdy nechtěl o svoje dílo dělit. Považoval improvizaci za úlitbu měšťanskému dramatu. Ibsen, ten oberidiot, Gambini Ibsena prokouk jako jeden z prvních. Aha. Ibsen je oberidiot. Je tak šosácký, že nedokáže katastrofu chytit pod krkem. Jo, to máte pravdu. Proč rovnou nepsat telenovely? Jo. Sentimentální a plný přiblblých frází typu to není s Bohem, ale nashledanou. Tyhle sračky. Jo. Jsou to sračky. Jo. Sračky, Raul. Jo, sračky. Sračky. Jo. To bude dobrý. Jen klid. Jo, jen klid. Promiňte, víte to nejlíp sám. Ta Ne. postava, nápad jsou vaše. A nápad je Bůh. I kdyby to řekl Hitler. Když chcete skupinovou improvizaci, To chci. máte ji mít. Slibuju, jo. Budu Dobře. přitakávat. Dobře. Až se vám z toho zvedne Dobře. žaludek.
Jakubsenovi ne, Proč ne? protože má oprávněný nárok a to už 6. rokem. 6 let? Proč si nestěžoval už tenkrát? Stěžoval. Ale ten den tam ředitel nebyl. Aha. Chápu, jo. A pokud jde o otázku IT, když říkají outsourcing, tak myslí offshoring. Je to hračka, tak a jste v obraze. Pochopili jsme, že performační problémy v modulu C-Lib jsou rozsáhlejší, než jsme čekali. Jak vidíte, bottlenecky zasáhly systém. Pak je třeba mnohem víc validací ze strany klienta. Outsourcing je jistě lákavý, ale protože modul C-Lib je podle mého názoru méně či Promiňte. více... Ano? Myslíte offshoring? Řekl jste outsourcing, ale myslel jste offshoring. Jistě, to máte pravdu. Díky, Sven. A co na to velký ředitel? Dostanou Nele a Mete zelenou? Jestli řeknu ano nebo ne? Na to můžu odpovědět i bez pana ředitele. O 1/3 levnější a máme souhlas. Má Nele pravdu, pane řediteli? Jo. Jo. Velký ředitel dal zelenou. Srazit ho na kolena. Nele. Nejdřív tady musel dostat kapky, jako obvykle. Vy jste ale hajzl. Jo. Tak pojď. A do náruče. Dojemný, co? Jako nějaký mimino. Vlastně ne, mimina vyžadujou rozmnožování a k tomu je třeba vojet někoho opačného pohlaví. Nemáte chuť se mě na něco zeptat? Nebo mě o něco požádat? Možná odpovím jo. Můžu něco říct? Nebo někdo? Mohli by například říct jo. Nebo jo, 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 jo. Už toho mám pokrk, Svene. Je to jasný. Jo. To bych řekla, ty tvý teploušský keci. To snad nepoznám, když po mně nějaký chlap jede? Jo. Ty jsi ale provokatér. Jo. Všechny ty e-maily, co jsi posílal. Liso, věnujte se Raunovi, malinko si ho hleďte. Jen proto, abys mě rajcoval. Jo. Buzna sem, buzna tam, to je jedno. Ale co není, může být a ty to víš. Tohle taky není marný. Jo. Jo. Hlavně, když o všem můžeš rozhodovat. Jo. Takže čím dřív, tím líp. Jo. Ty jsi ale šovinista. Jo. Šoustání přichází v úvahu teprve po pořádným hulení. S tím se smíř. Jo. Jo. Oh. Tak. A teď na břicho a přes psací stůl se mnou. S tím se smíř. Jo. Nejvíc se ti líbí, když jen plním rozkazy. Dám to víš. Předem upozorňuji, že díry jsou tam 2. Jo. Tak fajn. Tak proto ti říkají, velký ředitel. Dyč mě jedno. Jo, jo. Jo, jo. Jo, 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 jo. Kruci, to neumíš říct nic jinýho. Jo. Znáš Gambini, jo? Gambini. Cože, koho?
Vypadáš trochu unaveně. Řekla jsem Jokumsenovi, že dneska nemáš čas. Řekla jsem, ať počká do příštího týdne. Neudělala jsem chybu? Ne, příští týden tu nejsem. Aha, zase odjíždíš? Mimochodem, díky za všechny ty hezké pozdravy, mám vždycky velkou radost. Taky jsem na všechny odpověděla. Teda až na jeden. Jo. To je pravda. Na jeden si neodpověděla. Proč pak asi, víš to? Chceš to vědět teď? Teď tu jsem. To je fakt. To ty tvoje věčné vtípky. Někdy nevím, co si mám myslet. Nedokážu pořádně odpovědět, když nevím, jestli je to vtip. Proč by to měl být vtip? Nic jiného to být nemohlo. Fajn, ale kdyby to nebyl vtip, co bys odpověděla? Ježiši. To asi víš sám. Ne, nevím, proto se ptám. Kdyby to nebyla legrace, Ano? tak odpovím ano. No, je to bláznivý, vždyť se skoro vůbec neznáme. Jo. Aha, velkou radost ti to neudělalo. Promiň, já husa. To je ale trapas. Právě proto jsem tenkrát neodpověděla. No jasně, byl to vtip. Jo, docela vtipný. A já blbec si myslela, že to bereš vážně. Promiň, už rudnu. No, podle mě je moc hezký, že jsi řekla ano. Nebo že bys to řekla. Kruci, na to by se moc lidí nezmohlo. Máš můj obdiv. To mě podrž. Hezký. Nemůžem to prostě škrtnout? Jo, to je mě štve, že jsem se vyjádřil tak nejasně, že jsi byla na pochybách. To k mé postavě vůbec nepasuje. Stane se, že někdy člověk trochu zavtipkuje, protože chce znát odpověď, kdyby se jednou ptal, ale já měla takový pocit, že v tom jsou city. Ne, dej pokoj. Vážně si myslíš, že bych se takhle hloupě schovával, že jen tak nějak mapuju terén, protože se bojím odpovědi? Co pak takhle se chová velký ředitel? Slovo je přece slovo. A když je někdo ředitel, je krucifix opravdu taky ředitel. Já nevybudoval impérium pokoutním šaškováním. Heidi A., já si na ten e-mail jasně vzpomínám. Zřetelně. Jestli jsem to myslel vážně, pak odpovídám ano. Otázka se nezměnila. Je to opravdu tak. A basta. Jo, basta, Fili. To mám ale radost. Ty máš radost, já mám radost. Nebylo to jen proto, že jsem chtěla dát výpověď? Výpověď? Ne. Proč? Co to s tím má společného? Nic. Aha, ale já nedala výpověď. Zůstala jsem u tebe ve firmě. To jo. Možná hlavně kvůli tomu mailu a kvůli tomu jsem taky... Jo, ale teď vážně. Teď už vážně padla i pro velkého ředitele. Probrali jsme tu epizodku, řekl bych, ke spokojenosti obou. Nechápu, že zase vypadáš tak nešťastně. Ne. Všechno bude dobrý. Jsem jen šťastná, že jsi to myslel vážně. A přitom mě skoro vůbec neznáš. Jo. Nechceš se mě na něco zeptat? To si teda piš. Heidi A. Co znamená to Ačko?
No, určitě nic zvláštního. Vlastně ne, protože teď je to Heidi Heidi Eckersbergová. To se povedlo. Ale ne, zrovna se to vyvíjelo tak dobře. Proč to přerušení? Už vůbec nemluví o tomhle bezmocném a nesmyslném zoomu. Já tvrdím, komedie bez přerušení nežije. Nějaké vitamíny je třeba dodat, ať se nám to líbí nebo ne. A kdože to chce v roli doktora s injekcí přerušit dětskou hru? Ano, nemýlíte se. Níže podepsaný. Po naší dietě je nucen uvést na scénu novou postavu. Říďa je nadržený v ptáčkovi. Ještě ulpěl zbyteček homofilie. Velký Říďa už jde. A jak pak hodnotíš věrohodnost téhle repliky? Myško. Ujde to. Myško. Krist, co tu děláš? Ty přece neděláš do IT? Nápodobně řekla bych. Ty seš mi ale veselý. Já si tě teda veselýho nepamatuju, ale byli jsme svoji jen 5 let, nebo 50. Byl ty vůbec někdy veselý? Jo, vlastně, když jsi slintal nad tím svým uhozeným gambínem, to si pamatuju. Pěkná habaďůra, ale naštěstí o té hře jak živo nikdo neslyšel. Jestli je Gambini habaďůra, tak v 7mílových botách. S ním už katastrofa nastala. To teda jo, 3hodinová jednoaktovka. Monolog komíníka z města bez komínů. Na můj vkus si byl moc cáklej. A to vůbec nechci mluvit o ostatním. Tím Gambinem si mě pěkně les na nervy. Ty jsi mi taky lezla na nervy. Jo? A čím? Burákama. Burákama? Jo, žral si je se šlupkama. Kruci, to přece nikdo nedělá, to se vidí jenom v komiksech. Mohl jsem vyletět z kůže, žrala si je v jednom kuse. Přišla si sem zjištně, pokud si vzpomínám na tvůj psychologický profil. Chceš mě dostat zpátky jako posledně? Ale já tě nikdy nechtěla zpátky. Tak ti tentokrát jde o něco jiného. Vždycky si byla nesnesitelně výkonná. Teď si vzpomínám, že jsi něco studovala, to jsi určitě dokončila. A pak ses vyšla. Jsem advokátka Finura Sigurdsona. Ale velkokapitál, jo? Jo. Nechtěla jsi náhodou jako právník bojovat právě proti němu? Jo, na tom něco je. Finur říkal, že přijdu, ale na to jsi už určitě zapomněl. Život je jako film podle dogmatu. Možná není pořádně slyšet, co kdo říká, ale to ještě neznamená, že to není důležitý. Jdu vyhodnotit stupeň pravděpodobnosti, že ředitel bude zítra odpoledne na této adrese přítomen obchodní schůzce s mým klientem. Zatím o tom dost pochybuju. Vím jedině to, že ty nejsi on. Proč bych nemohl být on? Tak proč bych nemohl? Proč bych nemohl být velký ředitel? A komíník z města bez komínu, co měl ale po každý světe div se, měl na čele mour. Třeba ses spletla. Možná toho mám v sobě víc, než si smyslela. Tak to ale není, že ne? Ne. Ne podle měřítek, podle kterých vás učí na právech. Ne, tam to bylo trochu hmatatelnější. Je tam ten ředitel opravdu tam ten ředitel, nebo to vůbec není ředitel? Tak jo, nejsem ředitel. Jsem něco jako záskok a víc ti říct nemůžu. Podepsal jsem smlouvu o utajení. Smlouvu o utajení? S Raunem? Jo. Fuj, tady byl Kristofere. Má tě v hrsti. Smlouvy to je jeho, sype je z rukávu. No a co, chceš mě odhalit nebo co? Kdybych tě chtěla odhalit, udělala bych to před 10 lety v pivní bedně na malý scéně. Myško. Vidím, že ti ta role jde k duhu. Jsem dobrý. Vypadá to tak. A rolí taky nemáš dost. A pak je to krásně proti tvýmu přesvědčení se do něčeho ponořit. Hlavně, že máš pozornost.
Hergot, jak to myslíš? Pro mě je hračka udržet na uzdě tlupu pošahaných ajťáků, aby právoplatný majitel mohl v klidu dělat obchody. V právu existuje termín blbější, než zákon dovoluje. A právě to seš, když Raunovi věříš. Raun je férovej chlap. Výborně se nám spolupracuje. Svoje lidi upřímně miluje. Na ředitele mu možná chybí razance. Můžeš ho nazvat sralbotkou, ale v jádru je fér chlap. Jo, tomu tak věřím. Když systém využívá jen, aby zaměstnance mačkal jako citron. Když hodíš vinu za všechnu mizérii na nějakýho tajemného ředitele, můžeš sám vypadat jako děsnej sympatiák. Proč se na to nevykašleš? Jo. To bych mohla. Já jsem v tobě ale viděla špetku slušnosti. Tenkrát. Ty nejseš takovej padouch, jak se děláš, Kristofere. Měl ses teď vidět v zrcadle, jako bys zvažoval morální aspekty. Tak hele, všechno, co Raun podniká, je pro dobro firmy a tudíž i zaměstnanců. Čím líp pro jejich milovanou firmu, tím líp pro ně. Jo, možná. A když je podle tebe Raun tak férovej chlap, tak určitě nezapomněl informovat zaměstnance o tom, že zítřejší obchod je o té jejich milované firmě. Cože? Raun chce prodat firmu? Jo. Jak prosté, že? Ne, to si opravdu nemyslím. Se mnou si nemanipuloval. Naopak choval se ke mně jako gentleman. Vážně. I tenkrát, když jsem chtěla odejít k našemu konkurentovi. Jen po Raunovi ses někdy trochu vozil. Po telefonátech s tebou působil často sklesle. Ne. Teď musím ještě něco skopírovat. Nevíš, jestli ostatní neměli ten pocit? Já sám ne, ale Gorm. To se musí nechat. Úplně ho vyřídilo, když jste tenkrát rozhodl jinak v otázce platformy k Brookru. Na té druhé platformě pracoval přes 2 roky. Gorma to úplně odrovnalo. A vlastně vůbec nechápu, jak to, že rozhoduje zrovna o Brookru, který patří nám všem. Ne, ale Nele, to byla levárna. To vy jste začal tvrdit, že není připravený. A ostatní s tím pak začali taky. Musel jste vědět, že ho to položí. Hi, can I ask you a question in English? Dánsky. Let's do it in English. Ne, dánsky. Zrušil se mu výuku dánštiny, prej aby netlachal na chodbě. Co pak prostě nemohl tlachat anglicky? To samozřejmě mohl, ale nechtěl. A já osobně? No, snad jen to, abych si hleděla Rauna, ale to jsi nedělal ze zištnosti, asi jen z blbosti. Co je s Raunem? Plišáček Raun. No, toho nemůžeš mít nerad. I když někdy působí dost uboze. Nevím, jestli o tom mluvit tady, ale jeho finanční situace je pod psa. Myslíš? To vím. Sám to říkal, hlavně ze začátku. Ale pak jsme se všichni dohodli, že mu každej půjčíme 25 000, ale zjevně to nepomohlo. Proč ne? Ještě je nezačal splácet. Jo. A pak je tu ještě Mete. Jo. Jo? Víš, co se stalo, když si propustil jejího muže? Ne, asi ne. Oběsil se. Na šňůře od tiskárny. Nesnesl pomyšlení, že už u toho nebude. A bylo to pro něj těžký, když se tak doprošoval. Raun nám řekl o těch dopisech, co ti posílal. Ale nic jsme tu pro něj neměli. Ne. Tak už to zkrátka chodí a teď je z Mete chuděrka. Kde teď vůbec je Mete? Nevím, asi u tiskárny. Mám se po ní mrknout? Elizabeth, už je tiskárna spravená? Jo, už jo. Fajn. Je.
Ahoj. Výplody fantazie? Víš, jasně, že se za ty roky vyrojí pomluvy. Podle mě by mohli mít trochu dobrý vůle k tomu, kdo to všechno s rizikem začal. Těch 150 000 přece neinvestovali oni. Přesně tolik to bylo. Tak vás měli rádi, že vám půjčili poslední korunu a vy jste za jejich peníze založil vlastní firmu. Já vím, že to vypadá vachrlatě. Vachrlatě, to bych teda řekl. V tom případě je dobře, že režisér jsem já a vy jen herec. Zeptejte se své postavy, jestli drží logicky pohromadě. To už jsem udělal. A bohužel drží. No, když jsem teda tak obrovský bídák, Jo. pak bude snad pro všechny lepší, že se mě zbaví. Sakra, musíme vyřídit tu plnou moc. Je tam uvedená minimální částka, abyste mi to nestřelil pod cenou. Jo. Nemůžeme si dovolit, aby do Svena vjel Christopher a prodal to za 2 kačky. Není jedna pro mě? Jednu mi snad dáte? Trváte na formalitách? Věřte mi, že nejsem horší ani lepší než spousta jiných. Já už vážně nevím, čí jsem. Připadám si nepochopen, pořád jen dávám a dávám. A dostávám něco nazpátek? Ne vždycky. Ne vždycky. 254 milionů. Jo. To není úplnej pakatel. No, I Strindberg byl nepochopen. fakt? Pořád to pomlouvali, všechny ty řeči, že schodil manželku ze schodů a vůbec. A on to neudělal? Jo, ale to z něj ještě nedělá horšího spisovatele. To ne. Díky. Číslo účtu. To je docela praktický. Naši přátelé ze severu se aspoň nepovlečou s tolika penězi. To není číslo účtu, to je cena. Páni zlatý, to je ale Mailand. Jo. No, tak jsme vyčíslili hodnotu vaší firmy, pane řediteli. Podepíšete to? Tady je pero. A sem. Ráda bych upozornila na pár míst, kde jsem od minule text podstatně zjednodušila. V článku o zaměstnancích, které převezmete spolu s firmou. To je v pořádku, 100% vám důvěřujeme. Já. Zaměstnance snad převezmete všechny. Ne, tak dohoda nezní. Nei, það er ekki í samningnum. Já, skotu, við förum ekki að draslast með einhverja helvítist dama líð. Nebudeme se pátlat s bandou Dánů. Už jsme se napálili jednou. Podle této smlouvy dostane zaměstnání v naší firmě jen pan Raun. Samkvæmt samningnum það bara Rafn sem fær ráðningu í nýja fyrirtækinu. A pak jsem také odstranila několik čárek v článku o převzetí patentu na Brooker 5 od majitele práv pana Rauna. Svo við fjarlæði nokkra komur að það í kaplanum með yfirtöku og engarleyfi á Brooker 5 frá rétthafanum er Rafni. A co dostanou ostatní majitelé práv? Hvað fá þá hinir rétthafarnir? Nedostanou nic. Þeir fá ekki neitt. Jediným majitelem je pan Raun. Herra Rafn er eini rétthafinn. Stařešinové si ale taky myslí, že mají jistá práva. No, možná citová, ale po právní stránce se nemají o co opřít. Na tom programu sice pracovali, ale na to jsem je tu zaměstnal. Pardon, omluvte mě.
norrænu gestir þurfu ekki að burðast með. Trochu čerstvého vzduchu. Je to těsně dojemný. Ale stejně na tom nic nezměníte. Když to neprodám Finurovi, najdu si jinýho kupce. A nevypečete mě ani tím, že to prodáte lacino. Tak jdeme na to. Pane řediteli? Fajn, tak jdeme na věc. Konsuljóðsnúður stendur þarna líka, það er mjög skynsamt. Však už je na čase. To jo. Trhá mi srdce se s tím rozloučit. Það er mjög sorglegt að kveðja allt þetta heima. Ale pan Raun mi jistě dá za pravdu, že jsem v jádru obchodník. Rafn hefur alltaf sagt þá er ég þegar allt kemur til alls businessmaður. Þú hefur ekki láta reyna á það? Kruci, tak proč neobchodujeme? No, jeden by nevěřil, že si to zrovna tady tak zamiluju. Ale po léta to byla moje scéna, tak proto. Krásné myšlenky, řediteli, ale dějiné. My teď musíme počkrábnout pár smluv. Díky, Raune, vy jste vždycky ochota sama. Ale vždycky k službám. Tak tady to podepište radši. Uhnu prstem, ať k tomu můžete. Nemám pravdu, pane Finure, že je pan Raun ochota sama? Er það ekki rétt, Finnur? Finnst þér ekki Rafn vera hjálplegur? Ég tek ekki þátt í svona dönsku sætsútu bulli. Nezdílím dánskou plačtivou sentimentalitu. Jo. Jo. To už bývá jen podpis, že? Ano. Svo okkar norrænu gestir þurfu ekki að... Jen tak mimochodem, právníkovi, co tu smlouvu psal, stránkování, vprostřed textu, to je šlendrián, nahoru na stránku nebo dolů, člověk má pak jistě větší přehled. Nevím, jak to tehdy bylo s islandskými rukopisy, možná proto je museli poslat do Dánska, abychom je ostránkovali. To není číslo stránky, ale cena. Þetta er ekki blaðsíðutalið, þetta er upphæðin. Já nevím, ale do mé kopie se vloudila směšná suma 254 milionů. Er þetta allt og sumt? Í eintæki mitt hefur laumast svo hlægilega upp að 254 miljónir. Ég veit... Hvað skotans jöfusi stellaka, það verður samið! Na tom jsme se přece do prdele dohodli. Ale za to já přece nemůžu prodat svoje životní dílo, to snad chápete. Ég sett lífsverk þitt fyrir það, þú hlutur að skilja það. Hvað vill hann þá fá fyrir búluna? Og A kolik by si teda pan ředitel přál? No, trochu víc. To je kolik? 50. €50. Jde o symbolickou sumu, jen aby mi připadalo, že jsem jako obchodník něco vyjednal. Bara svona tákrænt, svo ég sem businessmaður finnst ég hafa fengið eitthvað út úr þessu. Mluví se o svobodné vůli, ale popravdě nám nezbývá, než poslouchat stroj uvnitř. Við tölum um frjálsa vilja, en við getum ekki annað en hlustað á maskínuna inni og... Ten stroj chce zlato. Maskína sem krefst gulls. Tik tak, tik tak. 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 Tik tak. Tik A tak, někdy stačí tik na tak. utišení hladu i takovýhle drobek. Ale to by se smlouvy museli přepsat. Þú skrifa samningin. Doplníme to prostě rukou. Ég handskrifum það bara einn. Je to obchodní argument, to připouštím, Businessmanns og rök, ég viðurkenni það. ale když dostanu 50, En ef maður getur fengið 50 meir, tak třeba dostanu i 50 milionů. maður fengið 50 miljónir. Standi og hafið þetta. Pane Finure? Pane Finure!
Hergot fix, tak tady ho máme. Město bez komínu. A bylo tu celou dobu. Všechno se najednou potká. A pak bude na prach rozdrceno v závěrečné gambiniovské explozi. Naše komedie bohužel nevyšla z pera onoho častokrát zmiňovaného Gambiniho a kdyby tomu tak bylo, učinil by tak jistě s opovržením, které by pojmy zkomolilo k nepoznání. Ne, my uposlechneme zákony žánru. A ať už ti dva muži, jak si tam tak na střeše pod nebeskou klembou mlčky a bez jakýchkoliv vzájemných závazků lebedí, vězte, že existují jiní muži se závazky a těm závazkům je třeba dostát, abychom za okamžik mohli opustit kino a s dobrým svědomím zapomenout na všechno, co jsme viděli. Sakru, proč jste to nepodepsal? Té otázce rozumím. Vážně? Možná se to nezdá, ale nejde o malý peníze. Já jsem dožranej! Nějak se to zamotává. Chtěl jste jim dát padáka. O tom jste se vůbec nezmínil. Všechno jim šlo hned. I ten Brooker. Ať už je ten Brooker cokoliv. To já jsem dožranej. Taky jsem dožranej. To vy jste právník. To vy jste jejich přítel. Tak jsem jim měl říct, že na to mají mít smlouvu. A teď mají dostat vyhazov a ani o tom neví. No je to dost drsný, to uznávám. To teda vemte jed. Nemůžeme ten kšeft prostě dokončit. O to tu přece jde. Rád vám vyjdu vstříc. Jste prima chlap. Tak běžte a řekněte jim, řekněte, že je chcete vyhodit. Mají právo to vědět. Fajn, slibuju. Nevěřím vám ani nos mezi očima, zatím jste mě vždycky vypek. Tady. Podepište, že přiznáte, že je propustíte a že nemají žádná práva na Brooker 5. Tím jsem v té věci udělal maximum. Nešílím radostí, že tu mám na fleku něco podepisovat. Myšlenka je Bůh, na to nezapomeňte. Sám jste to řekl. I kdyby ji vymyslel sám Hitler. Tehdy jsem ale nevěděl, že ji vymyslel Hitler. Jestli to myslíte vážně, že se jim přiznáte, tak to podepište. Fajn, já chci za slejstro i na maximální částku, kdyby vám zasruplo v kouli. Už tam vepředu konečně držte hubu. Dnes je velmi vážný den. Rozhodl jsem se, že vám řeknu něco, co jste už měli vědět. Já to nedokážu. Nemusíš nám říkat, co nechceš. Jen ho nechte. Jo, řeknu to. Kdo baví nás líp než klaun Raun. a hřeje nejvíc ze všech saun Raun. a léčí, když voláme au. Raun. Vy jste všichni tak prima, ale tím je to horší. Jestli je to tak důležitý, tak to řekni, ať to máš za sebou. Budete se zlobit. Dej už s tím vším pokoj. Víc se budeme zlobit, když to neřekneš. Naplánoval jsem něco. No, co jsi to naplánoval? Že vás 6 propustím.
Promiň, cože? Že vás 6 propustím bez kompenzace na váš podíl na Brookru 5. To je teda plán, co? Hergot Raune. Hergot Raune. Hergot. Hergot Raune. Hergot Raune. Hergot Raune. To mě poser. Můžu položit doplňující otázku, než se všichni pustíme do Rauna? Proč si ten plán vymyslel? Proč nás chceš vyhodit? Proč máme přijít o Brooker 5? Protože... No? Protože... To poručil velký ředitel. Že mě to nenapadlo hned. Ani nám to ten stráč nedokáže říct a nastrčí chudáka Rauna. Podzimy jsou dusný. Gormé. Podzimy jsou dusný. Norman, nech toho krucinál. Podzimy jsou kurva dusný! Gormé! Gormé, dej pokoj! Neměl jsem odvahu. Mají paměť. Jako... Sloni? Jo. V noci nespím a vidím před sebou jejich oči. Odpuštění jste říkal? Odpuštění? Oni neodpouštějí. Chuděrka Mete je nejhorší. Můžu se rozkrájet. A jí to není nikdy dost dobrý. Kurňa, já jsem citlivý. Jasně, že vám neodpustí, když jim ani neřeknete, co jste proved. Sakra, máme přece nějakou smlouvu. Vidíte? Slibuji, že se přiznávám. Kdo to podepsal? Ale já se přece k tomu plánu přiznal. A pak jste dodal, že jsem vás donutil já. To není žádný přiznání do háje. Tak jsem to nemyslel. Jo, tak proč to nevyplývá z přesního znění smlouvy? K vaší smůle jsou práva totiž krajně praktická věda. Proto teď žádám, abyste naplnil tu kupu smluv, který jste dobrovolně podepsal a ten obchod dokončil. Domluvili jsme úplně poslední schůzku. Úplně poslední! Nevím, jak se mi to povedlo. Blouma teď po chodbách nebude pro vás žádnej med. Tak jsem jim řekl, že jste odjel do Ameriky a tam zůstanete až do podpisu smlouvy. Haló, to jsem já. Musíme se setkat. Ne, je to tak? Právně na něj nemůžeš. Dostal tě. Musíš to prodat. To je ale pekelně neuspokojivý. Jo. Málem se už složil a přiznal, ne? Jestli si na něco machr, tak na to lidi psychicky zdeptat. To jo. Ale nejlíp umím deptat čistě intuitivně. Čeho se nejvíc bojí? Že ho nebudou milovat. O to tady kruci běží. Jo, chce být jejich plišový mazlíček. Jinak je na dně. Tak jsem... Mazlíčkem staneš ty. Dělej to jako Raun. Jen líp.
Dobrý ráno. Zdravíčko. Nebylo by tu místo pro moji maličkost? Raune, pojďte si přisednout. Ať je to útulno. Mysleli jsme, že jsi v Americe. Ano, tam jsem měl být. Ale svoje drahé americké přátele můžu vidět kdykoliv. Za to na svoje drahocenné přátele. Mám jen, 2 dny. Nemám pravdu, Raune? Jo. Jo. Pohodička v náruči rodiny. Podzim je meteorologická bomba. Jo, když už je řeč o bombách, musím se vám i já k něčemu přiznat. Minule to skončilo dramaticky, ale až vám řeknu, proč jsem přišel, zjistíte, že jste se ve mně spletli. Ty parchante. To rozhodně nevylučuju, ale možná trochu v jiném smyslu. Já jsem vám zamlčel informace. Aha, tak to je jiná. Tisíceré díky, už se vůbec nezlobíme. No jo, ale já nejednal sám. V zákulisí neustále byla jistá osoba a ta by v téhle souvislosti měla být vytažena na světlo a pojmenována. Stojí nade mnou celou dobu a můžeme jí říkat Nějak můj se šéf. to zamotává. A kdo to je? Je to ředitel velkýho ředitele. To je i na mě moc složitý. Někdo mi to vysvětlit může? Ne. Ne. A kde je ten ředitel velkýho ředitele? Asi vás nepřekvapí, že je v Americe. To znamená, že skutečným ředitelem nejsi ty a že to není tvoje rozhodnutí? Právě to jsem musel vysvětlit Jokumsenovi. Jeho vztek i výčitky, stejně jako ty vaše, drazí přátelé, asi si budou muset najít nový cíl. To se mi ulevilo. Jste férovej chlap. Já to poznal hned. My z vesnice. Na to máme čuch. Dík, Gorme. Smím se vám tedy jako současný zástupce vedení ve firmě bezvýhradně a přímo omluvit za Brooker i za tu platformu? Vy jste měl totiž pravdu. Celou dobu. Člověk ho nemůže mít nerad, co? A teď, když se nálada zvedla, bych to rád ještě vygradoval. Výlet na Kulence přece jen konat bude. Zítra. Bude. Jeden den si to spolu krásně užijeme. A co se říká do náruče? Velký obětí. Chuděrka mete! Chuděrka mete! Chuděrka mete! Chuděrka mete! Co tím sleduješ? Nic, jen se trochu pobavíme. Prosím, o chvilku ticha. Pana Toke se vytahoval na Haralda Modrozuba. Heď, já umím výborně lyžovat. Fajn, když jsi tak výborný lyžař, tak vem lyže a hezky to předveď. Tady, na Kulenu. On to udělal a takhle to dopadlo. A co se stalo? No, to nevím. Dál jsem to nedočetl. Lidský rys. Dobrý rozvoj osobnosti. A teď
Teď vám pan Natoke předvede svůj speciální telemark. Co to je? Něco s rukou? Mám něco tady se zápěstím. Nějak se to zase uvolnilo. Jo, bojím se, že se mi to zase vrací. Neboj se, to zvládnem. Potom se ti na to mrknu. Kdo je náš nejlepší člen? Sven. A kdo nás nedá v plen? Sven. Nejlepší je prostě jen... Sven. Dali bychom si ještě ten dobrý koněk. Já se na to nemůžu koukat. Banda parazitů. Jen počkejte, to se řekne řediteli velkýho ředitele. Jak na něj prdíte, rozhazujete jeho peníze. Fuj, to je hnus. Fuj, to je hnus. Už má prasklinu. Když to řeknu slušně, je to prostáček z lidu. A tak se lidovýmu divadlu nevyhneš. Nemířil si prostě dost nízko. Měšťanský realismus, sentimentalita a... Fráze. Už jdete? Jdem na věc. Jdem. Pojďte. Proč tu k sakru jste? Protože ředitel říct... Protože to řekl velký ředitel. Jasně. Mutta piilet 5 minuuttia. Za 5 minut jsme zpátky v autech. Eikö tuolla samalla tässä niin? Tentokrát se dohodneme. Jo, Ei verbo skildi. na ceně i podmínkách. Jo. Hau bara fram með klædnar. Tak ta jste drápy a škrabejte. Jo. A protože už není o čem se bavit, rád bych poslal pozdrav. Og einmitt vegna þess að talið er búið, þá vil ég senda kveðju. Probůh, ta data jsou špatně, to je trapas. Hned to opravím. Pardon. Okamžik. Pozdrav. Teta Čup a strýček Kája. Na jejich stříbrné svatbě se vybíralo do staré ponožky. Ale my jsme sbírali sem každý den. Sbírali jsme sem Þá vil ég senda kveðju. sbírali jsme sem. A jednou budou dny Einmitt vegna þess að talið er búið, þá tety vil ég Čup senda a strýčka Kaj sečteny a to platí Norræni prestir þurfa ekki að... i pro nás. Við þurfum ekki að fara inn á það við tristum þér að... Jednoho rána se probudíme, natáhneme ruku a sáhneme do prázdna. Og grípum út í tómt loftið. A ty a já, my oba, Við tveir. všichni tři, jsou rázem z ničeho nic pouhou ságou. Saga í meir. Ty, který jsi mi byl vším, Þú sem varst mér all lífið. a já, který jsem ti byl vším, Starfsmenni fikk ekki bræður. se už nikdy nebudeme držet za ruce. Við erum bara ekki... Hjarta, hálf. A komuže to posíláme, tenhle pozdrav? Tomu, kdo vždycky sám sebe
První posílá do pekel a nám vždy jako první odpouští všechny naše nedostatky a všechny naše chyby. O kom to mluvím? Nahlas. O Raunovi. O Raunovi. Nesl jste nás ve svém srdci, Raune. Dal jste nás dohromady. To vy jste štědře rozdával svou lásku a dnes musíte pryč. Jako mraky plynoucí v dál. Musíte i vy za svým posláním. Ale jedno vám slibuju. I kdybyste žadonil, vyhrožoval, že vždy budete mít na věky věkoucí místo v našich srdcích. Tady bude. Tady bude vaše domovská adresa. Váš dům, váš hrad. Na věky věkoucí. Vždycky jste tu pro nás byl, ale krucifix to tu byl pro vás. Dnes tedy, věřte, že vlaštovka na střeše štěbetá, nesli ho vřesovištěm té ledové zimní noci. To není s Bohem, ale nashledanou. Kæri forstjóri, ég vil þakka hlýleg orð. Vona Guð gefa þau verðu síðustu. Pane řediteli, díky za vaše slova. Buď nám Bůh milostiv, aby byla poslední. Fyrir allt vælið og volæðið sem hefur verið svo viðbjóðslegt. Það er engin lifandi maður, jafnvel ekki danskur. Gæti ekki tekið það alvarlega. Díky za sentimentalitu tak nechutnou, že ji žádný člověk na světě, ať už Dan nebo ne, nemůže brát vážně. Chcete něco říct, pane Raune? Něco jsme snad opomněli probrat? Povězte nám to. To já jsem velký ředitel. To já jsem majitel. A o všem rozhoduju. Ne, Gorn má pravdu. Má pravdu, podzim je dusnej. Hodně dusnej. Nechutně dusnej. Promiňte. Promiňte. Díky, Raune. Vážně to bylo tak těžký říct. Já věděla celou dobu, že ředitel City. Musela bych být na hlavu padlá, abych to nepoznala. Odpouštím ti, Raune. Tak pojď. Vstáváme. Tak, až nahoru. Bravo. Hvað var svo undirskriftirnar? A co bude s tím podpisem? Ætlaðu þú ekki að selja mér? Tak prodáte nebo ne? To bude potíž. Jak by mohl Christopher prodat něco, co nikdy nebylo jeho? Ne, pane Sigurdsone. Po obchodu je veta.
Myslím, že můžu prohlásit, že firma nikdy nebyla stmelenější. Zvlášť, když jsem maličko napravil křivdy minulosti. Musím se postarat o trochu toho offshoringu. Outsourcing. Je to outsourcing. Správně se tomu říká outsourcing. Kolikrát vám to mám opakovat? Upřímně, co tu teď provádíte, mě sejří ze všeho nejvíc. Zapomínáte na herce. Kruci, máte pravdu, promiňte. Vlastně je to Christopherova zásluha, že jsem se přiznal a za to všechna čest. To je sice hezký, jenže takhle to nefunguje. Nemůžete se z katastrofy vřítit hurá rovnou do šťastného konce. Pokud chceme udržet aspoň nějakou úroveň, musíme dodržet pár formalit. Na tom trvám. Formality? No jasně. Christophere, tak hned na místě anulujeme všechny ty zatracené smlouvy. Nejdřív se pro pořádek zřekněte plný moci na prodej firmy. Raune? Ne. Cože? Ne. Ne. Jistý věci jsou totiž závazní. Ty se nedají zrušit jedním škrtnutím pera. Jo, my každopádně odstupujeme. Nemáme už zájem. Je totiž jasné, že muž s plnícím perem není oprávněným majitelem firmy. Z četby Eddie můj klient naštěstí ví, že ten, kdo jedná s pohunkem, nejedná s nikým. Jo, takže náš klient právě poukázal na novější rukopisní nález, který přináší alternativní interpretaci zmiňovaných slov. Jde o cosi ve smyslu ten, kdo jedná s mužem bez plné moci, jedná s nikým. Chápe-li to pan Sigurdsson správně, pak muž s plnícím perem je tady vybaven plnou mocí a tomu postačí. Hergo, co se děje? Máte přece, co jste chtěl? Já ale nechtěl nic konkrétního. Za to nepodepíšete. Do toho mě netahejte, já jsem herec. Jestli se to má podepsat nebo ne, o tom rozhoduje moje postava. Musím se jí zeptat. Ale ona přece za tohle všechno může. Jo, určitě je to jen formalita, ale i tu chci vyřídit. Chci mít prostor, poradit se s postavou. Mluvíme přece o velkým řediteli. Fajn. Promiňte, o co tu jde? Prostě dělá drahoty. Kruci je přece herec. Vykolejilo ho, že na sebe Raun strhl všechnu pozornost. Sakra, že mě to nenapadlo. Je to jen divadýlkou, když na něj všichni civí. Doufám. Sakra! Ještě vteřinku. Nedaří se mi navázat spojení. Jako bych od velkého ředitele něco slyšel, ale rázem se to zvrhne v pravý opak. Kruci, buďte tam v publiku chvíli sticha. Jde o to nechat tu látku existovat v jejich intencích. Jakou morálku má postava ve skutečnosti? Nesmírně zajímavé. Já o tom vím úplný kulový, upřímně řečeno. Zkusím se zaměřit na všechny aspekty. Jsou tu sympatie, jsou tu antipatie a ty bez nějaké logiky váží skoro stejně. Znovu špicuju uši. A je to tu.
Málem, ale na poslední chvíli převážila miska sympatí směrem k Raunovi a zaměstnancům. Nei, nú hættu þessu helvítis djöfusins anskotas kjaftaði! Posraný Dano. Þessi náði kúa okkur í 400 ár! Ty vaše podělaný kidy. 400 nuzných let jste nás strýznili. Ætla hann að skrifa undir, eða? Podepíše to ten kreten nebo nepodepíše? Hvað er handa þetta helvítis danska hitsky? Bože, jak já tímhle národem pohrdám. Þetta er eins og helvítis djöfusins anskotans Gambini þáttur! Co to řekl pan ředitel nakonec? Pan Sigurdsson míní, že tento výstup je absurdní, tak absurdní jako Gambini. Gambini? Antonio Stavro Gambini? Oběšený kocour? Jednoaktovka? Rok 1969? Podle některých školen roku 1968. Do háje. Vzdejte to. To je Gambini. Monolog kominíka. A tak tedy možná už hotovi hodit Flintu do žita. Konečně zatínáme komedii Tipec. I já končím, protože už se stejně jako vy těším domů. Omlouvám se těm, kteří si přáli více, i těm, kteří si přáli méně. Ti, kteří dostali, co očekávali, si to zaslouží. V českém znění Jan Vondráček, Otakar Brousek mladší, Stanislava Jachnická, Marek Libert, Jitka Moučková, Kateřina Velebová, Martin Sobotka, Jan Šimik, René Slováčková a další. Překlad Helena Březinová. Zvuk Petr Mandák. Produkce Petr Skarke. Dialogy a režie Janoš Vaculík. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.